Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši milí hosté z byzantského katolického patriarchátu biskupové Metoděj a Timotej. Vedle mě jako vždy sedí Vladimír Kapál. Vladimírku, dobrý večer. Dobrý večer, páni biskupové. Jsem rád, že opět jsme ve společném pořadu a dobrý večer přeji i našim posluchačům. Takže prosím, pánové. Tak co na nás dneska čeká? Čeká na nás páté přikázání, nezabiješ. Bylo to určitě velice zajímavé téma, zvláště v dnešní době. Přesně tak. Já jsem se dnes někde dočetl, páni biskupové, ale to platí i pro naše posluchače, že v současné době, jak ten svět se vyvíjí, takže smrt tančí čardáš. A je to moc krásně řečeno. Mně se zdá, že opravdu zatímco ten smrťák byl v pozadí, byly tady léta klidu, tak v poslední době vylezl a opravdu ten čardáš tančí. A to nejenom na východě, mám na mysli na Ukrajině, ale je to na Blízkém a Středním východě teďka ta válka mezi Palestinci a Izraelci. A bohužel i v myslích některých lidí. Teďka se navíc ještě válečné bubny víří v Jihočínském moři ze strany Spojených států na Čínu. Takže jak to vidíte, páni biskupové? Tak vy sami ste to veľmi pekne uviedli, že dneska skutočne má veľký zmysel práve hovoriť o tomto piatom Božom prikázaní nezabiješ, ktoré je skoncentrované práve do tohto jedného konkrétneho slova. Nezabiješ, je to v 20. kapitole knihy Exodus v 13. verši. Keď sa pozrieme na to z Božieho pohľadu a z kresťanskej viery, tak v Biblii hneď na začiatku v prvých troch kapitolách nachádzame zmienku jednak o stvorení a potom o páde človeka do hriechu. A tam je veľmi silné slovo. Boh stvoril človeka na svoj obraz, ako muža a ženu ich stvoril. Na inom mieste Biblie nachádzame veľmi krásne slovo, ktoré svedčí o tom, prečo človek bol stvorený. A Boh tam priamo uvádza, že Boh nestvoril človeka pre smrť, ale pre život. A len závisťou diabla na tento svet vstúpila smrť. Preto pre Boha ľudský život má posvetný charakter, pretože je darom živého Boha. Boh ho dal a túži potom, aby ľudský život bol zachovaný. Ten, kto v skutočnosti túži po smrti človeka, tak to je diabol. Pretože o ňom vieme veľmi dobre, že je luhár a vrah. A ním bol prakticky od svojho pádu. Keď sa vzbúril proti Bohu, vlastne vtedy od toho okamihu vlastne zatúžil po smrti človeka, ktorý bol stvorený na Boží obraz. Preto aj dnes je nesmierne dôležité, aby každý jeden človek, ktorý, by som povedal, miluje život, aby sa na tohto prikázania držal vo svojom osobnom živote a zároveň, aby ho presadzoval aj v spoločnosti. Keď budeme teraz hovoriť, ja si myslím, že to rozšírime oveľa viacej a nebudeme spomínať len vojnový konflikt, ktorý je na Ukrajine, alebo ten vojnový konflikt, ktorý je medzi Palestínou a Izraelom. Ale to rozšírime oveľa viacej, pretože k tomuto slovu nezabiješ, sem patrí vlastne aj to, no, čo sa stalo počas covidového obdobia, keď nanútili vakcíny, ktoré sú v podstate biologickou zbraňou, ako ich nazýva doktor Peter McCullough,
Můžeme si povedať o tom, aké sú následky vlastne týchto vakcín a že je to prakticky priamo posiahnutie alebo siahnutie na ľudský život. Môžeme si povedať aj o potratoch, o abortoch a potom prirodzene o rôznych formách, akými sa útočí na ľudský život, na zdravie človeka v dnešnej dobe. To by bolo možno tak na úvod a myslím si, že oveľa viacej povie biskup Metodej. Tak jistě bude třeba pohovořit o těch různých formách, kde se přestupuje v dnešní době boží přikázání nezabiješ. Jak už biskup Timotej řekl, Bůh stvořil život člověka. My jsme jiní jak zvířata. Zvířata nemají nesmrtelnou duši, nemají svědomí. Oni neprožívají smrt tak, jak my. Oni si neuvědomují sebe. Kdežto my jsme prakticky nesmrtelní. Smrti nekončí náš život. Buď to budeme věčně žít v nebi, anebo věčně budeme zavrženi. Toto drama se tu odehrává. Ale Bůh stvořil náš lidský život a proto člověk nemá právo ho odnímat ani sobě, ani druhým. A proto je opravdu třeba pohovořit o eutanázii, potratech, škození si zdraví nějakým hazardem nebo vůbec člověk může zabít z lehkomyslnosti, si škodit na zdraví až tak, že může umřít. Takže to je také hřích proti tomu pátému přikázání. Zde je také samozřejmě vražda, zde je nenávist člověka. Pán Ježíš říká, že vlastně už ten, kdo nenávidí ten a nechce odpustit, tak vlastně má v srdci už zárodek smrti, že chce zabít. Tak jak to třeba vidíme u vlastně první smrti na světě, první smrti, která se stala v ráji, a to byl, když Kain zabil Abela ze závisky. Tak o tom všem dneska budeme mluvit a snad všechno detailně rozebereme, aby lidé věděli, protože v mnoha případech si možná ani neuvědomují, co všechno pod to přikázání spadá. Já bych řekl, ano, rozšíříme to, protože to se tohoto přikázání týká taky, velmi správně řečeno, páni biskupové. Ale přece jenom by mě zajímalo, jak se staví církev k tomu válečnému běsnění. Vysvětlím, proč se ptám takhle, jak se ptám. Protože mám rád historii, tak jsem o tom psal hodně těch cyklů a tam byly dvě armády proti sobě. Vzpomenu si třeba bitvu u Grunwaldu. Na jedné straně stáli němečtí křižáci, na druhé straně polští rytíři nebo polské vojsko s pomocníky, třeba s litevským knížetem, Češi tam byli. A ve stejnou chvíli v odpoledních hodinách den před bitvou oba ty tábory měli mši, při kterým jim křesťanští katoličtí kněží přáli úspěch v tom, tom boji. Jak je to možné, že na straně polské i na straně německé byli kněží a přáli svým vojskám úspěch při zabíjení? To bylo jestli bych mohl, určitě mě biskup Timotej doplní, ale kořen tohoto vlastně klamu vlastně je v ďáblu. Tak jak písmo říká, on je lhář a vrah. A vlastně, když člověk nedělá pokání, nehledá pravdu, nemiluje Ježíše Krista, tak ho ďábel podvede. Podvedl jednu i druhou stranu. A do výsledek byl smrt. Že vlastně když člověk nedělá pokání, nehledá Boha, tak ďábel ho podvede a on je přesvědčen, že má absolutně pravdu.
Tak jak to vidíme třeba i na Ukrajině. Ukrajinci jsou přesvědčeni, že jejich válka je svatá a že mají pravdu. Stejně tak i Rusové jsou o tom přesvědčeni. A mají k tomu i argument. No a v této chvíli, a oboje dvoje jsou věřící, jsou to křesťané, pravoslavní prakticky nejvíce, a bojují proti sobě a se zabíjejí. Protože je podvedl ďábel. Oni nedělali pokání, žili v hříších, zatemnil se jejich rozum, ztratili víru a v srdci zůstal nenávist. Kdyby oni byli pravdivými křesťany, tak by se domluvili, tak by prostě nedovolili třeba Americe, nedovolili těm židozednářům, nedovolili prostě těm světovým elitám udělat s nimi takovou prostě takovou věc. Tak i tam, kdyby tyto i polští, i ty němečtí rytíři byli pravdivými křesťany, tak by si uvědomili, že celá ta válka je hloupost, že Bůh ji nechce a že všechno se dá vyřešit úplně jinak a že třeba když je člověk opravdu Ježíšův, tak netouží po vládě, po nějakých majetcích, nechce nikoho zotročit, nechce prostě něco získat, dobit si něco. No tak chceš to, tak si to měj. Mně stačí, že mám co jíst a co si obléct. A vlastně to je, ďábel je podvedl, zmanipuloval a pustil je do sebe, aby se zabíjeli. No tak, a tak se to opakuje pořád a pořád a pořád. I ten Kain, když zabil svého bratra, rodného bratra, jenom kvůli tomu, že mu záviděl. A Bůh mu říká, ale kdyby si místo toho se snažil sám být dobrým, tak i tebe budu mít rád a budu ti žehnat a nemusíš závidět. A on chtěl zůstat zlým a raději zabil toho dobrého Abela, aby prostě Bůh neměl na vybranou, aby musel mít rád jenom jeho a ne bratra. Tak to je, a tak se to pořád opakuje. Pane biskupe Timotej. Svätý Pavol to veľmi pekne hovorí, že tajomstvo neprávosti už pôsobí. A ono skutočne pôsobí v ľudských srdciach. Že pokiaľ sa ľudia nechajú premôcť zlu, sú schopní vytvárať vojny. Najjednoduchším príkladom už bol ten, ktorý uviedol biskup Metode, je vlastne tá prvá vražda, ktorá sa v histórii ľudstva stala, to bol vlastne Kain zabil Abela zo žiarlivosti. Boh mu jasne hovorí, keď hriech, hovoril Kainovi, keď hriech klope na dvere tvojho srdca, ty ho musíš ovládnuť. A najjednoducho, doslova, ako poviem, vedome, rozumom, ale aj vnútorným úsilím premôcť tú náklonnosť k hriechu, k zlobe, k závisti, žiarlivosti jedno s druhým. A teraz, keď sa pozrieme na tie vojny medzi pravoslavnými katolíkmi, medzi katolíkmi a protestantmi, tak musíme ísť do koreňa toho, prečo sú pravoslavní, prečo sú katolíci, prečo sú katolíci, prečo sú evanjelici. A zistíme jednu vec, že dovnútra alebo dovnútra jednej cirkvi, ktorá bola, vstúpil hriech pre ľudskú slabosť. Nie preto, že by to Boh chcel. Boh nenávidí hriech. Lenže skrze ľudskú slabosť ľudia dovolili, aby vo vnútri cirkvi sa zakorenili hriechy. A vďaka týmto hriechom prišli následky, veľmi tvrdé následky. A to rozdelenie, to bolo v roku 1054 medzi prakticky vznikli dva cirkevné zoskupenia, ktoré sa potom nazývali jedni pravoslavní a druhý katolíci. Pravoslavná katolícka cirkev. A znovu to bol len skrze hriech, pretože ten vnútorný hriech človeka spôsobil rozdelenie a potom vzájomnú nevraživosť. Boli veci, ktoré mohli vyriešiť v jedinej cirkvi i jeden i druhý tábor, možno tak skazať už veľmi laicky. Mohli jednoznačne, skrze pokánie, ako to už spomínal biskup Metodej. Ale keďže to nevyriešili, došlo k rozkolu v tom 1054. roku. A následku toho
potom v historii vznikali momenty, keď vznikali napätia medzi štátmi, ktoré jedné boli pravoslavné, druhé boli katolícké, a vznikali vojny, a uprostred týchto vojen bola i pravoslavná, i katolícka cirkev, a vraždili sa katolíci a pravoslavní. Bohužiaľ, toto je tvrdá realita. No koreň tohto všetkého je v hriechu a v rozdelení cirkvi, ku ktorému došlo. Zoberme si príklad ešte zo starého zákona. Keď kráľ Šalamún zhrešil pred Bohom, tak Boh ako následok jeho hriechu dopustil rozdelenie jediného kráľovstva na severné a južné. A potom v histórii tieto kráľovstva severné a južné, hoci i tam bol vyvolený národ, proti sebe bojovali. I jedni, i druhí sa hlásili k tomu istému Bohu. A prakticky vidíme, že tieto vojny už boli len následkom prvotného hriechu. A to bolo hriech Šalamúna. A skrze vlastne ten hriech Šalamúna došlo k rozdeleniu. To znamená, hriech vždycky spôsobuje rozdelenie. A to je koreň vlastne potom i následných vojen, vrážd, a toho, že potom následne i jedni, i druhí si prajú víťazstva a dovolávajú sa Boha, aby jedným alebo druhým pomohol. Lenže keď sa pozrieme k základu, tak vlastne všetko spôsobil ten prvotný hriech ešte predtým, ako k tým vojnám vôbec došlo. To znamená hriech, ktorý potom spôsoboval rozdelenie medzi ľuďmi. To isté bolo, keď katolícka cirkev sa ocitla vo veľkej kríze, a duchovnej kríze, a ono sa to prejavovalo. Vlastne mali sme Miliče z Kroměříže, ktorý ohlasoval pokánie. Potom sme mali Jana Husa, ktorý ohlasoval pokánie. Ale keďže katolická cirkev, alebo lepšie povedané, hierarchia, nie cirkev, ale hierarchia, biskupy, kardináli, boli natoľko prehnití, že nejaké výzvy od Jana Miliče z Kroměříže a vlastne to obrodenecké hnutie, ktoré bolo, alebo od Jana Husa, nielenže ignorovali, oni proti nemu výslovne bojovali, pretože, poviem to tak veľmi sedliacky, pretože tieto obrodenecké hnutia, ktoré sa dovolávali čistoty viery a čistoty morálneho života, oni im prakticky kafrali do kšeftov. Poviem to tak hrubo, odpúste mi za výraz, no ale takto tí zvrhli kardináli a biskupy, ktorí sa vzdialili od Boha a robili veci, ktoré boli proti Bohu, proti viere a koniec koncov proti cirkvi, tak títo sa postavili koniec koncov proti týmto obrodeneckým hnutiam. Aké boli následky? Keďže cirkevná hierarchia nepočúvala výzvy k pokániu, ktoré prichádzali zo strany týchto božích mužov, no tak nastalo nutne potom rozdelenie ako trest za to, že katolícka hierarchia nekonala pokánie. Ak je rozdelenie jednej katolíckej cirkvi a vznikli potom aj protestantské denominácie, tak dôvod len jeden jediný, že katolícka hierarchia nechcela konať pokánie zo svojich veľmi ťažkých hriechov tej doby. A nutne ako následok aj trest za tie hriechy prišlo rozdelenie. A už v dôsledku toho vznikli, vieme veľmi dobre, náboženské vojny. Príklad tá 30-ročná, že jednoducho, ktorá mala aj ten náboženský ako rozmer. A to boli už prakticky potom tvrdé vojny medzi katolíkmi, protestantmi, jedno s druhým. Lenže koreň bol kdesi úplne inde. To bola nekajúcnosť cirkevnej hierarchie, ktorú vždycky je potrebné v ktoromkoľvek období, by som povedal, histórie ľudstva, vždycky veľmi tvrdo odsúdiť. Pretože Boh nenávidí hriechy hierarchie. Môžeme to vidieť aj dneska. V tom, čo robí Jorge Maria Bergoglio, pseudopápež František I. A toto tiež plodí mnohé zlé veci, ktoré majú katastrofálne následky. Poviem príklad. Bergoglio nariadil pre Vatikán povinnú vakcináciu. To bol prvý štát na svete, v ktorom platila povinná vakcinácia pre všetkých, by som povedal, členov Vatikánu, ale dokonca aj zamestnancov Vatikánu, ktorí mali úplne iné občianstvo a neboli by vlastne občania Vatikánu, nemali vatikánsky pás. To je hrôza, pritom už vieme, aké sú následky vakcinácie v dnešnej dobe, že to je v podstate biologická zbraň.
Trošku dlhšie som o tom možno pohovoril, ale chcel som poukázať na koreň toho všetkého, skade sa berú aj tie náboženské vojny a potom už len dovolávanie sa z jednej alebo z druhej strany pomoci od Boha, to treba vidieť vždycky prvotný hriech, ktorý spôsobil to rozdelenie a potom následne nevraždivosť, nenávisti až vojny. Víte, mne to připadá, že a je to už hodně dlouho, hodně stará záležitost, několik set let, hodně set let, že na jedné straně žili lidé, a to byli ti obyčejní kněží, kteří sloužili třeba v raném středověku, sloužili Bohu a sloužili svým lidem, kteří chodili na jejich kázání. Oni byli naprosto stejní, jako jste vy teďka. To znamená, že oni kázali a také tak žili. Ale čím vyšší hierarchistický stupínek, tím méně tam bylo toho náboženského zanícení, tím méně tam bylo toho dodržování božích přikázání, včetně pátého přikázání, protože proč zabíjeli strašlivým způsobem Jana Husa? Proč strašlivým způsobem zabíjeli o rok později Jeronýma Pražského? Jak to, že nedodržovali nejvyšší představitelé zástupy, oni si říkali náměstek Boha, proč nedržovali boží přikázání? Čím vyšší stupínek hierarchie, mně to tak připadá, tím to bylo bezbožnější. Co vy na to? No, je to pravda, ale není to nutností. Je to proto, že jak v církvi, tak všude ve světě peníze a moc a sláva ničí lidské srdce a důsledek je oddělení se od takového dětského prostého vztahu k Ježíši Kristu. Proto je bezpečnější nemít moc peněz, nebýt moc bohatý, nebýt slavný, nemít nějaké důležité místo, aby člověk nespišněl a neznevážil si Boha. Já bych ještě ale dodal, možná to jste chtěla i slyšet, pane Vladimíre, ono opravdu existuje ještě taková věc. Je válka útočná a je válka obranná. A je fakt, že Bůh dovoluje obranou válku. Dovoluje tehdy, když má možnost úspěchu. To znamená, kdyby na nás přišla nějaká strašně veliká přesila, tak Bůh říká, že aby se neprojevala krev, třeba jít na prakticky jakékoliv ústupky, kromě hříchu, kromě zřeknutí se Boha, a aby prostě se uchoval život. Ale pokud je naděje na vítězství, tak člověk má bránit svůj zem, svoji rodinu, svoje děti, svoje ženy i za cenu života. Také i v takových těch věcech mezilidských, když někdo na mě útočí, já mám právo se bránit a pokud není jiná možnost a on mi chce vzít život, já mám právo, nemusím, ale mám právo také se bránit natolik, že když jiná možnost není, to také můžu vzít ten život jemu, abych já nezahynul. Takže zvláště, když se to týká mojich nejbližších dětí, rodiny třeba, tak muž má právo chránit. To Bůh dovoluje. Proto je velmi důležité při těch válkách a všech těch situacích vlastně hledat Boží vůli, která válka je spravedlivá a která nespravedlivá. Kdo je, to někdy velmi složité, kdo je vlastně útočník a kdo obránce. Vidíte, na Ukrajině se to zdá jednoznačné. Oni právě ti Ukrajinci, ty kněži ukrajinští, oni to vidí, však to je jednoznačné. Ale když hlouběji se nad tím zamýšlíš, co k tomu předcházelo, kdo vlastně to všechno dělá, o co mu jde, tak se zjistí, že ať na první pohled vypadá to, že to je útočná ze strany Ruska, tak když se to tak rozebere, tak klidně se může povědět, že je to vlastně obrana ze strany Ruska a brání se ne ani tak před Ukrajinou, jak před prostě Amerikou.
Takže to je, to jsou, ale proto je důležité v těch věcech hledat, kdo vlastně, abych měl jistotu, že ta moje válka je spravedlivá, je obrana, a kdybych teda byl donucen i zabíjet, abych věděl, že toto zabíjení, i když původně by to nemělo být, ale když ta druhá strana si nechce dát říct a chce zabíjet, tak já se musím bránit i za cenu takovou. Takže toto Bůh také na toto myslí a i toto vlastně vede člověka, aby i tu hledal Boží vůli a i za cenu toho, že někdy musí také zabíjet. Páni biskupové, jak je to s tím starozákonným? Oko za oko, zub za zub. Protože to je ze starého zákona a podle mého názoru je to velmi, velmi pragmatické do dneška. Protože sice se říká, Ježíš prohlásil, že jestliže tě někdo udeří v pravou líc, nastav mu i levou, to znamená, aby se člověk nebránil. A jak si to mám vysvětlit s tím starozákonným oko za oko, zub za zub? Já osobně bych se přikláněl spíše k tomuto starozákonnému, protože jestliže já někomu neubližuju a on mi ubližuje, tak já mu nebudu nastavovat druhou tvář, aby si bouchnul ještě jednou, ale udělám to přesně podle tohoto starozákonného ustanovení. Jak to je, pánové biskupové? No, víte, je to trošku prinesiem na vojnu. Každá vojna konec koncov končí diplomatickým rozhodnutím. Prirodzene, akože sú tam akože tie vojenské konflikty, akože niekto vyhráva, niekto tam kapituluje jedno s druhým, ale konec koncov vždycky je tam nejaké diplomatické rozhodnutie. A teraz oko za oko, zub za zub. To bolo obdobie starého zákona. Lenže Ježíšovi, ako on sám povedal, že on neprišiel zrušiť zákon, ale naplniť alebo ukázať jeho plnosť. A v 5. kapitole Matúšovho evanjelia Ježíš sám rozoberá doslova do písmena ako keby takmer každé jedno prikázanie. A práve o tomto nezabiješ hovorí toto. Je to z 5. kapitoly Matúša od 21. verša. Počuli ste, že otcom bolo povedané nezabiješ. Kto by iné teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Kto svojmu bratovi povie hlupák, pôjde pred veľradu. A kto mu povie, ty bohapustý blázon, pôjde do pekelného ohňa. Keď teda prinášaš dar na oltár a tam si spomenieš, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a choď sa najprv zmieriť so svojim bratom, až potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa včas so svojim protivníkom, kým si s ním na ceste, aby ťa protivník nevydal sudcovi a sudca strážníkovi, aby ťa neuvrhli do väzenia. Veru, hovorím ti, nevidíš odtiaľ, kým nezaplatíš do ostatného haliera. Prirodzene, človek má právo na sebaobranu. Tu kresťanstvo nikdy nezrušilo. To znamená, keď niekto ohrozuje napríklad manželku niekoho alebo deti, muž má právo chrániť ich. Muž má právo postaviť sa na ich ochranu a postaviť sa prirodzene fyzicky. Keď je nejaký útočník a útočí, vlastne sebaobrana je prirodzená vec a záležitosť. No tu je ešte niečo viacej. Že Ježiš vie veľmi dobre, že častokrát aj na to poukázal, že za tým, že niekto napríklad má nejakú nevraživosť, horkosť na nás, je v podstate schovaný istý duch, démon. To je, démoni existujú, diabol existuje a oni pôsobia v medziľudských vzťahoch a snažia sa zasiať do ľudských vzťahov horkosť, zlobu, nepriazeň, predsudky a jedno s druhým. A Ježiš navádza ľudí a ukazuje im, keď skutočne protivník má niečo proti tebe. Má sa na mysli ako brat, že brat má niečo proti tebe, je nejaký nevráživý.
choď ty za ním a zmier sa s ním. Reku, prečo ja by som mal ísť za ním, však veď on sa na mňa hnevá, nie ja na neho. No ale práve to je v tom, že keď človek príde, do istej miery sa ako keby upokoril a príde za tým druhým a začne s ním prirodzene komunikovať, tak častokrát ten duch nevraživosti, nejakého nepriateľstva alebo horkosti ako keby sám odíde. A tí ľudia začnú znovu prirodzeným spôsobom komunikovať. Keď si zoberiete manželstvo, áno, vznikajú napätia, dokonca niekedy vznikajú aj hádky. No ale čo sa deje ďalej? No, prehrmí to, prefrčí to, ale potom jeden i druhý sa snažia nájsť cestu k sebe. A najjednoduchší spôsob je, že jednoducho začnú spolu hovoriť. A keď začnú spolu hovoriť, častokrát aj bez toho, aby si povedali odpusť mi, už len tým, že začnú spolu hovoriť, ten nejaký duch napätia, nevraživosti, horkosti od obi dvoch odstúpi. Preto aj Ježíš poukazuje na, by som povedal, na inú formu, by som povedal, boja, a to duchovného boja, so zlom vo svete. Kde je aj to nastav druhé líce? To znamená, že človek môže do istej miery na seba prijať istú formu zla, ale v rámci toho, že človek hľadá prakticky to zmierenie s tým druhým človekom. Že zoberte si, keď niekto sa nahnevá. Častokrát vykričí tomu druhému rôzne veci. Ale keď ten, na koho bolo nakričané, je v Božej milosti a v duchu Božom, prirodzene on to všetko vypočuje. No vie, že keby sa teraz aj on pustil do toho druhého s hádkou, no tak to bude zlé. A častokrát to neznamená, že človek preukazuje slabosť, keď nereaguje hádkou na toho druhého, keď nereaguje tou istou mierou agresivity na toho druhého. Za tým je istá vyzretosť, múdrosť, zrelosť. Neznamená, že keď, by som povedal, niekto je krutý, že ja mám byť krutý, keď niekto sa dopúšťa genocídy, že ja sa mám dopúšťať genocídy, že keď niekto je krvilačný, že ja mám byť krvilačný, že Boh jednoznačne ukazuje, nie, ty neodpovedaj tou istou mierou. Keď je niekto, by som povedal, vezmite si, ako teraz v posledných dňoch to zazvučalo veľmi silne, že doslova z jedného národa voči druhému bolo povedané veľmi jasne z najvyšších miest politických, že ich nepovážujú ani za ľudí. Že sú to pre nich nejaké pomaly až zvieratá. No to sú strašné akože postoje. A práve Kristus tieto postoje vykoreňuje práve týmto zákonom, ale pravej lásky, za ktorou sa schováva veľká múdrosť, veľká duchovná sila a veľká zrelosť, ktorá vyháňa zlo, vyháňa a ukončuje vojny iným spôsobom, ako by sme čakali. Je za tým veľká sila ducha, ktorá je od Boha, ktorá prináša zmierenie. Moc pekne ste to řekl, pane biskupe. Je to o lidské dobré vůli, že človek musí mít dobrou vůli. A tak je tu moudrost, o které ste mluvil, bez těchto věcí se cesta špatně hledá a vždycky nějaká by měla existovat, vždycky nějaké východisko, aby se předešlo takovým krutostem, jako jsou třeba války, jako teď je na tom Blízkém východě, anebo na Ukrajině s Ruskem. Teď v těmto situacím, k těmto válkám vůbec nemuselo dojít. Kdyby byla dobrá vůle a moudrost těch, kteří rozhodují, ale tady převažuje vždycky, převažují mocenské zájmy, převažují peníze a de facto je to vždycky boj nebo bitva o pozemky, o životní prostor a tak dále. Tak ono je to pořád stále dokola. Lidé jsou nepoučitelní. A řekla bych, že hlavně ten satan, o kterém jste mluvili, tak ten skutečně tady teď vítězí a proto také dochází k těm válkám. Já bych ještě dodal a zároveň položím otázku pro vás, páni biskupové. Křesťanství tady máme 2200 let zhruba. Už mnoho tisíc let předtím se lidi nedělalo nic jiného, než že se zabíjeli.
Dějiny lidstva jsou dějiny zabíjení, jsou dějiny válek. Přišel Ježíš Kristus, začal hlásat ne nenávist, ne zlobu, zášť a zabíjení, ale lásku a míru, milovnost. Mnoho lidí si získal. Byl to úžasný člověk, úžasný syn Boha, který změnil na tisíciletí svět, ale přesto, páni biskupové, se za jeho v podstatě učení, za dobu jeho učení konali spoustu válek. A v minulém století dvě doslova příšerné kataklizmatické události, obě světové války. Jak je možné, že to lidstvo je nepoučitelné, lidé jako živočišný druh, že se musí pořád a pořád zabíjet? A druhá otázka, jak je možné, že lidé jsou, co se týče víry v Boha, víry v Ježíše Krista, pokrytci? Podívejte se, všichni vojáci za druhé světové války německé armády měli na svých opascích nápis Gott mit uns, Bůh je s námi. A s těmito opasky na sobě připnutými házeli živé děti do vohně. Zabili 20 milionů nevinných civilistů. Ale byl s nimi Bůh? No nebyl. Měli to na opasce. Takže to jsou jak to dvě otázky. Jak je možné, že ten ďábel, Satan, od samého počátku vzniku křesťanství vítězí? A za druhé, nestalo se víra v Boha pro určité vrstvy lidí pouze pokrytectvím? Tak to druhé, to určitě máte pravdu, že pro mnoho lidí víra je pokrytectví, se stal pokrytectvím, ale mohou se obrátit. A to první, já bych neřekl, že ďábel vítězí, protože ti, kteří uvěřili v Ježíše, oni vidí trochu dál, vidí duchovně a je totiž smrt časná, ta fyzická, a je smrt věčná. A tím, že Pán Ježíš na Golgotě, na kříži, zvítězil nad ďáblem, nad démony, nad hříchem, nad zlem i nad smrtí, tak dal každému, kdo v něho uvěří, moc stát se božími dětmi a obdržet život věčný. Bůh dopouští, že ďábel může zabít skrze lidi třeba tělo, to znamená vzít ten časný život, ale to není největší zlo, protože nemůže vzít ten věčný život. Když si vezmeme, že tento život náš tu na zemi je prakticky krátký, je to zkouška, kde se ukáže, jestli milují pravdu, milují dobro, milují Krista, milují Boha, anebo nemilují. Tak z hlediska toho není největší tragédií smrt, ale největší tragédií je věčné zavržení. A Bohu vlastně se daří jedna věc. Ďábel, jak se to říkal pěkně, prostě tančí čardáš, ten duch smrti tančí čardáš. On zabíjí teďka čím dál tím více lidí, protože se blíží opravdu asi druhý příchod Pána Ježíše. Naplní se apokalypsa. Lidé se stávají čím dál tím zlejší, takový oddělnější od Boha. Jejich srdce a svědomí je temnější. A proto tolik zla i tolik smrti. Ale ti, kteří uvěřili v Ježíše, oni v tom všem jakby svítí, jak takové, jak paprsky světla, v té temnotě jsou jakby hvězdy světelné. A ďábel může, lidé mohou vzít nám život, no nemohou nám vzít věčný život. Proto ďábel nevítězí, on prohrává. Jeho totiž hlavní cíl není až tak zabít lidský život, i když také, ale zničit ten věčný život. A to se mu nedaří. Ti, kteří přijali Krista, oni, ďábel nad nima tu vládu už nemá. Proto ďábel nevítězí,
i když navenek tými lidskými očima, tady tím pohledem lidským je vidět, že opravdu to zlo jakoby bralo vrch, se říká po ukrajinsky, jakoby vítězilo nad dobrem. Ale to je nečástečně, protože i v tomto časném životě vidíme, že Bůh zasahuje, jak je lidové přísloví, boží mlýny mlevou, pomalu, ale mlevou jistě. Takže Bůh zasahuje a Bůh zjednává právo spravedlivým. Bůh zachraňuje své děti. Bůh je ochránce sirotků a vdov. Bůh ochránce je nevinných, těch, kteří k němu volají. Takže i tu ďábel si se chce prosazovat to svoje zlo, ale Bůh mu to nedovoluje plně. Takže a teďka proč to tak je, že i když přišel Pán Ježíš a hlásal prostě spásu, lásku, odpuštění, přesto lidé zůstávají zlí. Ne všichni. Mnoho přijalo Ježíše a stali se novými lidmi, novým stvořeným. Oni už tak nemyslí. Oni opravdu si odpouštějí. A jsou schopni se domluvit i třeba se ztrátou. Ale domluvají se, aby nebyla válka. Ale hodně a čím dál tím více lidí nepřijímá Ježíše. A proč to tak je? Dívejte, i za času Ježíše, když tu byl na zemi, kdo ho zabil? No církevní hierarchie. Oni ho, ti, kteří byli přesvědčeni, že slouží Bohu, ti, kteří byli přesvědčeni, že jsou tu zástupci Boha na zemi, tak ti se dopustili největšího zrůdnosti a zla. Zabili samotného Boha, ve jménu Boha. A Pán Ježíš nám, on to říká přímo v písmu, nám jakby napomíná nebo pozbuzuje, nebo také, teďka nám to slovo po česky, že budou vás nenávidět, budou vás zabíjet, budou si myslet, že když vás budou zabíjet, že tím slouží Bohu. To znamená, on mluví o lidech věřících, ne nějakých ateistech, ne nějakých prostě možná pohanech. Oni, když vás budou zabíjet, budou si myslet, že slouží tím Bohu. A to proto, že nepoznali ani mě, ani mého otce. Takže je to takový zvláštní paradox. Člověk může být i pokřtěn, může být i věřící, nebo může věřit nějakého Boha. A přesto toho Boha nepoznal. Že pokud člověk neobrátí, nemá vztah k Ježíši Kristu, tak to je, jak jste to pěkně řekli, je to z něj takový pokrytec. On se odvolává na Boha, ale Boha vůbec nezná. A proto je možné, že ve jménu Boha dopouští se strašných zločinů. Pane biskupe Timotej, chcete něco dodat panu Metodějovi, který to řekl krásně? Zkusím zkrátke, ale co jste vravili o tom vítězství zla alebo diabla nad dobrom. Keď Ježíš umíral na kríži, tak to vyzeralo jako totálne víťazstvo zla nad Kristom. No vieme veľmi dobre, že Ježíš Kristus na tretí deň vstal z mŕtvych. A tam na kríži Ježíš Kristus porazil diabla, zničil silu smrti, zničil silu hriechu. No ako apoštol Pavol hovorí, že dnes ešte to finálne víťazstvo Krista nad smrťou, hriechom a diablom ešte nevidíme. V akom zmysle? Lebo sa s ním stretávame, ako teraz hovoríme o tom, že v priebehu, napriek tomu, že tu bol Kristus, stále sa stávajú ešte prípady, že sú vojny, že sú vraždy, že je jedno s druhým. Lenže Ježiš práve v knihe Zjavenia nám odhaľuje, že ku koncu vekov, práve pri druhom príchode nášho Pána Ježiša Krista, bude zničená ako smrť, tak bude diabol uvrhnutý do ohnivého jazera a prakticky bude zničená sila jeho zla. Tam bude to finálne víťazstvo. No práve v tých, ktorí prijali Krista, tak ako to hovoril už biskup Metodej, v tých, ktorí prijali Krista, to víťazstvo sa prežíva už plnou mierou nad diablom, nad hriechom a dokonca nad smrťou.
A teraz prejdem k tomu, čo ste povedali o tých vojnách za posledné minulé storočie. Dve svetové vojny. Lenže tieto dve svetové vojny boli organizované globálnymi elitami. Tie, ktoré sú v pozadí. Tá tieňová diabolská vláda. A práve tieto globálne elity, tá tieňová diabolská vláda, to sú ľudia, ktorí sú zasvetení Satanovi. A o Satanovi sa veľmi jasne hovorí v Biblii, že je luhár a vrah. To znamená, diabol chcel tie vojny. On ich reálne chcel. On chcel reálne, aby tu zomierali milióny ľudí. A oni aj zomierali. A no, prakticky, prečo to tak je? Pretože ľudia skutočne odpadajú od Boha a vzdialujú sa od Boha. A tým prakticky pribúda tých ľudí, ktorí či priamým, alebo nepriamým spôsobom slúžia diablovi. A vlastne vytvárajú tu na zemi, v podstate dá sa povedať, také malé peklo, alebo veľké peklo v podobe vojen. To znamená, ohľadom toho tých vojen. Čo sa týka Hitlera, tak vieme veľmi dobre, že on holdoval okultizmu, mal prakticky Wannenerbe, mal celé jedno oddelenie, ktoré sa zaoberalo okultizmom a veľmi ťažkým okultizmom. Okrem toho, nacisti, oni mali náboženstvo, ktoré nebolo kresťanským, ale bolo to novopohanstvo. To znamená návrat k rôznym pohanským praktikám a rôznym pohanským veciam. To znamená, v akého Boha oni verili a akému Bohu slúžili, no tak to sa stačí pozrieť na to všetko, čomu veril Hitler a čím všetkým sa zaoberal. To nebol Kristus. To nebol jediný pravý Boh, ktorý priniesol zmierenie, odpustenie hriechov, zmierenie medzi národmi, ktorý priniesol odpustenie aj tých najťažších hriechov, keď človek koná pokánie a keď uverí v Krista. A dá sa mu odpustenie. Páni biskupe, ešte k tomu, co ste teďka, pane biskupe, Timotej říkal, že odpadli lidi od Boha. Ano, odpadli lidi od Boha, ubývá věřících, registrovaných věřících, ubývá valem v těch zemích, ale já bych řekl, že těch skutečně věřících ubývá mnohem rychleji, i když se třeba k tomu, k té víře hlásí, taky ve skutečnosti neprovozují a nechovají se podle toho. Ale co mě zaujalo, a to je moje otázka na vás. V raném středověku bylo v původně raně christianizované Evropě 99% lidí hluboce věřících v Ježíše Krista a v Boha. To 1% z celoevropského hlediska, tak byli Židi, kteří tomu nevěřili. Protože ty sdělali tehdy zhruba jenom asi 1%. Protože ti, kteří byli zase jinde, to je jedno. A přesto, takhle, i kdyby to bylo 95%, přesto tady vznikala největší počet válek v této téměř 100% christianizované Evropě. Jak je to možné, když ty lidi tehdy neodpadli od Boha? Hlavně ti prostí lidé, i ti králové, podívejte se, třeba Karel IV. Byl velmi věřící člověk, až bigotně. A přesto jako mladý královic válčil v Itálii. A jako žoldár. V podstatě ho tam donutil jeho otec. Ale říkal, zabíjejte Florenťany. A byl to přitom tak hluboce věřící člověk. Vzpomeň mě jenom na kapli svatého kříže a vzpomeň mě na to, že jako král a císař římský byl jeden z největších sběratelů relikví vůbec. Jak si to máme vysvětlit, páni biskupové? No, to je to tajemství nepravosti. Rozumíte, vy se velmi dobře ptáte na celou tu podstatu, kterou my dokonce neumíme vám vysvětlit, jak je možné, že člověk, který může být v něm dobro i zlo současně. U toho Karla IV. On kromě toho, že byl teda velmi zbožný, tak on byl otevřený i ezoterice, okultismu. A vlastně tento okultismus, ezoterika, nebo teďka vidíme dneska u toho Bergolia pohanství přímo takový satanismus až, on
když se člověk tomu otevře, tak ten duch pohanský, duch okultismu spoutává svědomí, spoutává duši, myšlení, takže on už nevidí to, co třeba vidíte vy, že se nesmí zabíjet. On to jakby si neuvědomuje. Však kolik je věcí, že člověk je někde, já myslím, že se každému z nás stává skoro každý den, že se setkáme s nějakým člověkem, který třeba se nějak proviní nebo udělá něco zlého, vy mu to povíte a on se ještě urazí a řekne, že to vy jste vinen. A toto se stalo přímo v ráji, dívejte. Adam s Evou teda se provinili proti Bohu, neposlechli jeho přikázání. A teďka Bůh, otevřeli se vlastně tím ďáblu. On vešel do nich a všechno se tam, jakby nastala taková disharmonie. Všechno, dokonce oni byli nazi předtím a nestyděli se, protože v nich nebyla zlá žádost. Oni nebyli schopni sebe zneužít, využít. Oni, tam byla láska. A teďka uviděli, že jsou nazi. To znamená, že měli pokušení jeden k druhému nezřízené. A ten se ho ptá Bůh, prostě kdo ti pověděl, že jsi nahý? On říká, no, nejedl jsi náhodou z tohoto stromu? A on říkal, ta žena, kterou ty jsi mi dal, ta mě svedla. To znamená, řekl, nakonec ty Bože za to můžeš, že já jsem zhřešil. A když se obratil Bůh na Evu a řekl, co jsi to udělala, to ten had, kterou ty jsi stvořil, ten mě podvedl. Nakonec Adam i Eva se nebyli schopni přiznat k vině, nemohli povědět, Bože, já jsem udělal chybu, já jsem se provinil, já jsem byl hloupý, odpusť mi, zachraň mě. Tak to hodili vinu na něho. A to je pořád tak. Vlastně to je to tajemství, jak je možné, že někdo může být věřící a že může prostě být tak slepý v některých věcech, to je v nás je ta pícha, ten starý člověk, ten egoismus, který nás zaslepuje. Vemte si, upálili třeba mistra Jana Husa, upálili Johanku z Arku. A kdo jich upálil? No tak církevní lidé, ti, kteří by měli, nevím, dneska, kdyby se proti nás teďka, dejme tomu, že já bych byl, dejme tomu nějaký ten arcibiskup, nebo kardinál, nebo papež, a někdo takový byl, který tam se zbouřil, no tak bych řekl, tak já tě prosím, vrát se k Ježíši. Nechceš? No tak si jdi. A proč by ho měl zabíjet? Proč by ho měl jako... Tak odejdi od nás, nebuď s náma, nechceš být s námi, nechceš milovat Krista, chceš si žít hříchem, tak dobře, když uděláš nějaké zlo, tak tě zavřou do vězení, abys neškodil lidem, no ale já nevidím důvod, proč zabíjet. A vlastně, že vlastně to je to tajemství, které pořád jako toužíte vědět a my vám neumíme odpovědět, jak je možné, že v člověku je zlo. I když se otevře Kristu, pokud se mu neotevře upřímně a celé, tak tam zůstává ta temnota a že je schopen být třeba i se modlit, být i zbožný a zároveň se dopouštět takových věcí, které končí i vraždou, smrtí. To je taková krutost obrovská, která je v lidech. A projevuje se to v současné době hrozně, hrozně moc. Jo. Takže chtěla jenom dodat v tom. Tak to nás Bůh nestvořil. Toto je následek toho dědičného hříchu, to je následek, že Adam se otevřel tomu ďáblu a to je následek ďábla. To on do nás zasel vlastně ten jed. A celý život člověka i křesťana vlastně spočívá v tom, že já bojuju s tímto jedem. Toto je láska k Bohu a k lidem. Že já bojuju s tímto egoismem, s touto pýchou, sebeláskou, urážlivostí, závistí, pomstou a ničím. Prostě proti tomu v sobě bojuji a vítězím v Ježíši Kristu. Tehdy se stávám láskou. A když člověk ale s tím nebojuje, když Ježíše nepřijme, když od něho nedostane na to sílu a nebojuje tady s tímto, no tak dělá zlo. Tak jedna přirozeně. Dělá zlo tak, jako ďábel dělá zlo. Pane biskupe Timoteji, určitě k tomu máte co říci taky k tomuto tématu. To ano.
Ježíš povedal veľmi dôležitú vec, že človek sa rodí prirodzeným spôsobom, to znamená, vieme, ako sa rodí, ale potom on povedal, ale to najdôležitejšie je, aby sa človek narodil z Boha. A čo to znamená, to narodiť sa z Boha? To znamená uveriť v Pána Ježíša, ako už povedal biskup Metodej, otvoriť mu svoje srdce a prijať ho. A tam je veľmi krásne slovo. A tým, ktorí ho prijali, koho? No Pána Ježíša. A tým, ktorí uverili v jeho meno, že on je Boží syn, že je pravý Boh z pravého Boha, tým je daná vláda byť Božími deťmi. A teraz je tu jedno veľké tajomstvo prebývania v Bohu. Ten, kto prebýva v Bohu, ten nehreší. A tu je celý problém aj s Karolom IV. Alebo s ostatnými, s akýmkoľvek kresťanom. Pokiaľ človek skutočne prebýva v Bohu, a akým spôsobom sa to robí? No človek si musí vytvoriť podmienky na to, aby prebýval v Bohu. To znamená, istú časť dňa musí venovať modlitbe, v ktorej sa dostáva do Božej prítomnosti a komunikuje s Bohom, rozpráva sa s ním, otvára mu svoje srdce, svoje životné problémy, vpúšťa Boha do svojich životných problémov, dáva mu moc nad svojimi životnými problémami, nad svojim charakterom, nad svojimi zraneniami. Sú veci, ktorých sa človek zbavuje veľmi rýchlo pri obratení, vtedy, keď sa narodí z Boha, pri tom prvotnom kontakte s Pánom Ježíšom, tak je to ten živý vzťah, ten prvý moment. Sú také veci, ktoré veľmi rýchlo odídu z ľudského života a človek to má hneď jasno, hneď to pustí a hneď to zlo zo svojho života vykorení. Ale potom sú iné veci, ktoré sú veľmi silne zrastené s našou prirodzenosťou a s našim charakterom. A sú následkom dedičného hriechu, to znamená tej diabolskej akcie diabla v raji, keď oklamal Adama a Evu a skutočne to semeno zla diabolské zasial do našej prirodzenosti. A teraz, keď my to nosíme v sebe, tak s niektorými vecami človek môže bojovať aj celý život. S inými môže bojovať mesiace a s niektorými vecami dlhé roky. No bojovať znamená, že človek je stále ochotný jednoducho postaviť sa, vzopriť sa istému zlu, ktorého do istej miery môže premáhať alebo nad ním nejakým spôsobom vládne. Veľakrát ste sa určite stretli aj vo svojom živote, že zrazu vidíte, že nad istou vecou v svojom živote, ktorú robíte, no nemáte moc. Že ako keby ste permanentne opakovali to isté. Nehovorím len o nejakom zlozvyku, ale o nejakej náklonnosti, o niečom, čo človeka môže zožierať. Že jednoducho, no prečo som taký? Prečo to robím? Prečo to stále opakujem? No a to sú tie plody, akože to semeno zlá v nás, ktoré je. Ale práve skrze to prebývanie v Ježišovi. A to je tiež veľké tajomstvo. Ako ja môžem prebývať v Ježišovi? Môžem. Skrze vieru, v modlitbe, keď čítam Božie slovo a keď do neho sa ponáram doslova skrze živú vieru a živou vierou to Božie slovo prijímam, vtedy prebývam v Kristovi. Prirodzene, ale to je hlboko spojené s takouto pravou sebrakritikou, pretože keď sa začnem modliť a keď začnem čítať Božie slovo, začne vo mne pôsobiť Duch Svätý a prvú vec, ktorú urobí, tak ma usvedčí z mojich hriechov. A tam ja musím byť skutočne pravdivý. To znamená, ja musím dať Bohu priestor, aby ma usvedčil z môjho hriechu. A keď ma usvedčí, povedať mu, áno, Pane, máš pravdu, zhrešil som. A tam musí dôjsť k tomu procesu, že človek nielen prizná, že zhrešil, ale potom ho to zabolí, on nazve zlo zlom a odsúdi ho. Pane, je zlé to, čo som urobil. A ja to odsudzujem. A skutočne to úprimne ľutujem, zmiluj sa nado mnou a ja ťa teraz prosím, daj mi silu, aby som viacej nehrešil. Daj mi silu, aby som to zlo viacej neopakoval. Toto sú také veľmi jemné duchovné zákony, ktoré pôsobia v nás. A teraz je nesmierne veľkou pravdou. Pokiaľ človek prebýva v Kristovi, on nemôže nenávidieť. Pokiaľ človek prebýva v Kristovi, on nemôže robiť zlo. Pokiaľ človek prebýva v Kristovi, on je znovu zrodený. On sa priblížil k tomu, akým človek bol pred pádom do dedičného hriechu. To znamená, on bol skutočne svätým, nepoškvrneným, ten človek pred pádom do dedičného hriechu. On nedokázal konať zlo.
Čím více je člověk spojený s Kristem a chodí s Kristem v Kristovi, tak tím více je skutečně v něm zjavné to vítězstvo nad diablom, nad zlom, reálným, evidentným, které se dá pomenovat přesně tak, jako jste ho vypomenovali, pán Vladimír, v celé historii. A celé to spočívá právě v tom hlbokom osobnom vzťahu k Ježíšovi. Pokiaľ ja sa vzdialím od Ježíša, čo len na krok, už robím hlúposti, už robím zlo, už vymýšľam, kde je čo možné. A celé to je práve v tom, mať v priebehu dňa čas, aby som sa zastavil, aby som si našiel čas na Boha. Pokiaľ existuje kresťan, ktorý si nenachádza čas na Boha v modlitbe, v čítaní Božieho slova, nemôže prebývať v Kristovi. No a potom to je karikatúra, potom to je pokrytec, presne tak, ako ste to nazvali. A celé to spočíva v tom, ja si musím čas, nájsť čas na Boha. On ho na mňa maha. Len je otázka, či ja mám čas na Boha. Či som ochotný Bohu posvetiť aspoň 2,5 hodiny dňa na to, aby som bol s Bohom, aby som si čítal Bibliu, životy svätých, aby som sa modlil, aby som hovoril s Bohom, otváral mu svoje životné problémy, ukazoval mu na konkrétne veci. Pokiaľ to nerobím, no nemôže vo mne pôsobiť Duch Svätý a ja potom nemôžem prinášať dobro na túto zem. Tam sa rodia tí farizei, tam sa rodia tí pokrytci. Keď človek si prestane nachádzať čas na Boha, prestane sa doslova otvárať Bohu, prestane s Bohom hovoriť, prestane sa k nemu modliť, prestane mať pred ním bázeň, prestane byť pred ním pokorný, prestane čítať Božie slovo, životopisy svätých. Vtedy sa rodí pokrytec, vtedy sa rodí zlo, ktoré pácha. No to zlo rozhodne nemôže páchať v mene Božom, ale to zlo pácha v mene svojej porušenej prirodzenosti v spolupráci s diablom. Tak máme pokročilý čas, takže vážení páni biskupové, my si teď dáme 4 hodiny přestávku a vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky na telefon do studia Beta 731 720 756 s otázkami na pány biskupy a my budeme pokračovat v debatě, protože já mám ještě několik otázek, které se týkají toho pátého přikázání a zajímal by mě názor pánů biskupů jako znalců. Takže my si teď dáme tu přestávku, pustíme si nádhernou hudbu vašich řádových sester a potom se budu těšit opět na slyšenou, ano? A také na to, že zavoláte, až nastane ten správný čas. Takže teď se dáme 15 minut přestávky a těšíme se. Ještě jednou požehnaný dobrý večer, vážení milí posluchači. Jsme ve druhé polovině pořadu, ve kterém vystupují naši hosté z byzantského katolického patriarchátu, biskupové Timotej a Metoděj. A já vás, pánové, vítám v druhé polovině. Slyšíte mě? Ano, počujeme. Tak to je výborné. Takže Vladimír, ty jsi měl nějaké otázky, prosím. Tak ještě, než dáme prostor našim posluchačům, kteří tady poslali SMSky, tak já mám dvě otázky. První otázka, v rámci božích přikázání a pátého přikázání nezabiješ, by neměli lidé postupovat interrupce, tedy potraty, protože je to zabíjení rozvíjejícího, vznikajícího života. Ale on tady je, pánové, problém, aspoň já ho tak vidím. Uvedu příklad, názorný. Jde mladá dívka a je znásilněná člověkem, který je opravdu zvrhlík a je to člověk, který má v svém genofondu jenom ty negativní vlastnosti. Ta dívka je znovuzděna. Přijde do jiného stavu a samozřejmě ona si to dítě nechce nechat. Ale podle božího pátého přikázání nezabiješ, třeba v Polsku, jí ani nedovolí jít na potrat, právě proto, že to je v rozporu s pátým božím přikázáním. Ne s pátým, já s pátým, ano. A pak se stávaly případy, to jsem se dočetl,
že ta děvče bylo, jednal se o 16 letou holku, že to děvče se toho dítěte zřeklo, protože k němu nic necítila. Pánové, není tady velký problém. Nebo spíš cítila odpor. Cítila odpor, ano. Dívejte, problém je v tom, že člověk už je člověkem od samého početí a Bůh vkládá v tuto zygotu, možno povědět, když vkládá život, vkládá Ducha Božího, tam už je duše. Od samého prvního chvíle početí, od první sekundy početí, Bůh vložil už tam duši nesmrtelnou. Ta maminka není, nemá, jakby, to není její vlastnictví. Bůh jim jakby propůjčuje to dítě a ona nemá právo nad tímto novým životem. I když je v jejím lůně, je částí jeho těla. Pokud se to stalo, že to ona nechtěla, že ji znásilnili, Bůh to dopustil. Možná to dopustil protože mnoho děvčat, když se potom obrátilo a žen, tak vyznávalo, že si to zasloužilo pro svůj špatný život, pro své nečisté myšlenky, nečisté oblékání, nečisté chování a provokování. A protože udělalo mnoho jiných hříchů nečistých, tak Bůh to dopustil. Ale možná to nebylo tento případ. A Bůh to prostě dopustil. Člověk to má vzít jako kříž. Tak jak na někoho dopustí Bůh rakovinu, někdo se narodí slepý, mrzák, nemůže říct, mít nenávist na Boha anebo nechtít žít. Je třeba, aby tento kříž vzal a nesl a tento kříž vlastně promění mé srdce, učiní mě svatým a ještě pomohu Bohu zachránit jiné duše. Takže tu je vlastně řešení, že tato dívka, která prostě je těhotná ze znásilnění, se vrne Ježíšovi prostě k srdci, obejme ho, prostě přivěne se k němu a řekne mu celou tuto bolest a poprosí o sílu, poprosí o pomoc. A Bůh pomůže, přijde, dá sílu, dá ideu, dá tu vizi, proč, a dá k tomu i lásku. Protože když to dítě za to nemůže, že bylo začato takovým způsobem. A to dítě už je už člověkem. Takže a plus je další věc duchovní ještě, které lidé nepočítají s tím. Pokud toto dítě je abortováno, potraceno a není pokřtěno ještě, ono nemůže vidět Boha. Bez křtu člověk nemůže vidět Boha. Ono nebude trpět, protože nemělo osobní hřích, ale trest za ten dědičný hřích, který každý z nás máme, se s ním rodíme, je ztráta vidění Boha. Takže když se pokřtí dítě, proto kdyby se náhodou zemřelo ještě jako malé, tak může jít do nebe. Toto si nevymyslel Bůh, toto je realita, kterou jsme my lidé sami svým hříchem a zlem stvořili. Takže to je takový ten pohled, jak bych to viděl, možná Timotej to ještě dovysvětlí. Možno položme si otázku. Nehľadme teraz na spôsob počatia. Či bolo počaté v milujúcej rodine, či bolo počaté medzi dvomi mladými ľuďmi, ktorí používajú intimnú oblasť ako šport, odpuste mi za výraz, pretože mnohí to dneska takto robia, alebo to bol spôsob takýto násilný, ktorý sa nazýva znásilnenie. Odhliadnime od spôsobu počatia a položme si jednu podstatnú otázku. To, čo je počaté, je človek? Je. A jeho život je posvetný? Je. Alebo chceme robiť kategórie, tento človek alebo život tohto človečika, ktorý je počatý, nie je posvetný, pretože to vzniklo skrze násilie a znásilnenie. No ale ak tam už je ten človečík,
kterému se tiež rozvíjají ručičky, nohy, bije mu srdce. Ono, akou má vinu v tom, že bolo počaté znásilnením? No je to tiež človek. A teraz poďme sa pozrieť ale na reálne štatistiky. Ak sa pozrieme na reálne štatistiky, tak prípady potratov takých, aké vy spomínate, je mizivé percento. Mizivé percento. A absolútna väčšina potratov je preto, lebo ľuďom je nepohodlné, aby teraz akurát tam bolo to dieťatko, aby bolo donosené prirodzeným spôsobom, aby prišlo na svet. Jednoducho tým, ktorí ho počali, nevyhovuje jeho príchod. To znamená, čisto by som povedal z ištných dôvodov, lebo im to nie je komfortné, lebo to nie je ten čas na to, pretože niekto sa chce venovať obchodom, niekto sa chce venovať kariére, alebo jedno s druhým, tretím, štvrtým, piatým. A týchto potratov je absolútna väčšina. Takže keď sa dnes napríklad v celosvetovom merítku operuje s potratmi, tak treba sa stačiť, alebo stačí sa len pozrieť na štatistiky a ľudia by sa mali hanbiť. Pretože absolútna väčšina potratov je zo zištných dôvodov. Zo zištných dôvodov. A ja sa znovu pýtam, a to dieťatko, ktoré je už počaté, tak je človečikom alebo nie je? A práve na tomto začali operovať. Nie, to ešte nie je človečikom. Tak odkedy potom je to človečik? A nemajú na to odpoveď, pretože nevedia stanoviť, kedy ten človečik už je. A kresťanstvo má na to veľmi jednoduchý pohľad. Bolo počaté, už sa vyvíja, tak je to plnohodnotný človek. Plnohodnotný človek, ktorý sa prirodzene vyvíja v tom materskom lone v priebehu tých 9 mesiacov. Ale je to plnohodnotný človek. A teraz sa pozrime na absurditu celej tej politiky ohľadom potratov. Však veď to je ideológia redukcie obyvateľstva. Prečo OSN, Európska únia na jednej strane presadzujú potraty, financujú tieto milióny, financujú túto agendu potratovú, premývajú malým dievčatkám v školách, že majú možnosť ísť na potrat, keď náhodou sa to nepodarí, tá ich to prvé stretnutie s chlapcom, alebo druhé, alebo tretie, alebo piate, alebo sté, alebo tisíce, a jednoducho majú možnosť ísť na potrach. Toto im hneď hovoria na začiatku a premývajú im tí mozgy. Oni hneď vedia, stačí pilulka, stačí potrat, aby vedeli, kde majú ísť, aby to bolo bezpečné jedno s druhým. Týmto im premývajú mozgy. A na druhej strane všetky tieto inštitúcie bijú na poplach. Demografická kríza. Musíme to vyriešiť. No ako? Skrze migrantov. Nepribáda vám to všetko ako jedno divadlo a pokrytectvo? Mne je z toho na zvracanie. Doslova do písmena, z celej tej agendy potratovej. A zoberme si Svetová zdravotnícka organizácia. O čo sa usiluje? Usiluje sa o to, aby takzvané poviem to, potrat, aby bol takzvaným ľudským právom. Žena má právo na svoje telo. To je blbosť. Žena má, pokiaľ má právo počať, tak má potom aj povinnosť ho donosiť a porodiť. Pretože keď ho už počala, tak akože nech sa na mňa nehnevá ako tá žena. Ten život, ktorý je v nej, je darovaný od Boha. Je to nový človečik. A pokiaľ nechce mať podiel na vražde, stačí sa pozrieť na všetky ženy, ktoré páchali jej potraty. Majú doživotnú traumu. Doživotnú traumu. A niektoré z nich majú veľké problémy sa s tým vyrovnať. Neuveriteľné výčitky svedomia. Niektoré to zabíjajú rôznymi spôsobmi a idú od potratu k potratu. No ale ja sa pýtam, no dobre, ale aký je ich vnútorný základ, aký je ich život, aké je ich srdce? A vieme, že prakticky ženy majú doživotné traumy z tohto. To je tvrdý fakt. Pozrime sa pravde do očí. Život buď je posvetný, alebo nie je. No pokiaľ nie je, tak sa už potom nie do čom baviť. Pokiaľ je posvetný, tak musí byť chránený od počatia. Bez rozdielu toho, akým spôsobom. Áno, my odsudzujeme znásilnenie. Boh odsudzuje znásilnenie. On nechce, aby takýmto spôsobom prichádzali deti na svet. No pokiaľ i takýmto strašným spôsobom dieťa je počaté, Boh chce, aby žilo. Krásne ste to řekol, pane biskupe Timotejin. A já tady mám první SMS-ku. Přečtu ji.
chvále k Kristu. Tak teď mi to zmizelo, Vladimír, prosím tě, ono to tam vydrží opravdu jenom chviličku. No to tady držím, takže ještě jednou chvála Kristu. Páni biskupové, jaký máte názor na válku mezi Palestinci a Židy z náboženského hlediska? Kdo je podle Boha v právu? Přeci i Palestinci mají nárok na území a život. Děkuji za vysvětlení, Jana z Brna. Tak prosím. Tak. Každý národ má právo na život a každý národ má právo aj na to, aby žil na konkrétnom území, aby mal svoje štátne usporiadanie. A vlastne, keď si zoberieme aj z historického hľadiska, vieme veľmi dobre, že sú tu rezolúcie OSN, ktoré práve k tomu smerujú a vedú, aby ten palestinský štát napríklad bol vytvorený. A zase je tu globalistická lobby, ktorá tomuto tvrdo odporuje a robí všetko inak. Všetko naopak. A teraz zoberme si, že sú to predstavitelia moslimského a židovského náboženstva. Teraz, čo sa týka židov, tak oni odmietli Krista. Odvrhli ho. No a toto nad nimi visí už 2000 rokov. A bohužiaľ, my ich nemôžeme nazvať ani ako bratov, pretože oni odmietli Krista. Oni s ním nechcú mať nič spoločné. A to je len konštatovanie faktov. Toto nemá nič spoločné s nejakou nevraživosťou, s ničím iným. A z druhej strany, tu máme moslimov, ktorí popierajú, že Ježiš Kristus je pravým Bohom, Božím synom. No a prirodzene medzi nimi tam momentálne tam pôsobí veľmi silná demonická sila. To vyvražďovanie, vzájomná nenávisť jedno s druhým. Prirodzene, ktokoľvek sa tohto dopúšťa, či z jednej, či z druhej strany, tak sa dopúšťa neprávosti. Tu je ale jedna vec, že pokiaľ niekto špeciálne vyvražďuje obyvateľstvo a nedá mu žiť, no tak to už samo za seba hovorí. Na to netreba byť ani kresťanom, aby človek rozumel, to nie je v poriadku. Já se zeptám, myslíte, že padne opět trest na Jeruzalém? Boží trest. Boží trest. No, já si myslím, že dívejte, Bůh dal svého syna a to bylo jakby poslední slovo k lidstvu. Ti, kteří ho přijali, tak z něho se znovu vrátili k otci. Do jeho srdce vrátili se, stali se božími dětmi. Kdo odmítá Ježíše, Bůh už nemá s nimi jak dál hovořit. Prostě tento svět, který ho nepřijal, je nepřátelský Bohu. A Bůh se stará o své děti. No a o ty, kteří nejsou jeho děti, no tak ty se stará prakticky jenom obrátit. Snaží se, aby se obrátili a vrátili se k Bohu, uvěřili v Krista. No a proto já teda si myslím, že celý ten konflikt znovu je nějakým globalistickým plánem. Samozřejmě ty prostí lidé na tom místě jsou znovu podvedeni, tak jak to podobně je na Ukrajině a vzájemně se zabíjejí a jak to dál se bude vyvíjet, nevím. A v písmu je pěkně napsané, Bůh si stěžuje na Izrael a říká mu, kde, jak, co s váma mám už dělat? Furt mě neposloucháte. Já vás trestám, bíjí, jste sama rána a vy jste pořád prostě takový otupělý a nechcete přijít ke mně. Takže on už Bůh mnoha způsoby vlastně se snažil přivést jak ty Palestince, tak ty Židy k sobě a oni pořád nechtějí, tak možná už teďka jenom mlčí, no. Nevím. Dobře, já děkuji. Mám tady další SMSku. Dobrý večer, mám otázku na pány biskupy. 29.10. má být v Praze shromáždění Jericho. Co to znamená? Děkuji, posluchačka Vlasta. Děkujeme za SMSku.
Ako vieme, tento mesiac v Ríme prebieha vo Vatikáne, lepšie povedané, takzvaná synoda o synodalite, ktorú organizuje pseudopápež František I. A cieľom tejto synody o synodalite je presunúť alebo realizovať vo vnútri katolíckej cirkvi LGBTQ agendu, a aby to došlo až tak ďalej, že by sa vo vnútri katolíckej cirkvi požehnávali homosexuálne páry, queer páry, to znamená ľudia so zvieratami a tak ďalej, svetenie žien a zavádzanie pohanských prvkov do svätej omše. To znamená, o týchto veciach sa už rozhoduje vo Vatikáne. Príkladom je belgická katolická konferencia, ktorá schválila požehnávanie homosexuálnych párov, urobila k tomu aj manželský obrad, aj queer párov a tak ďalej. To znamená, na jednom mieste v Európe to už katolická konferencia biskupská zrealizovala. To je tvrdá realita. Pseudopápež František I. na to vôbec neodpovedal v tom zmysle, že to nezarazil, neodmietol ani nič podobné. Naopak, prikryl to a teraz v podstate to isté, čo urobili v Belgicku, by chceli zrealizovať na tejto synode. Čo to znamená, obchod je rýchlo? Vieme veľmi dobre, že v knihe Jozue sa píše o momente, keď vyvolený národ prišiel k Jerichu. A to bol národ, alebo to bolo mesto, ktoré sa búrilo proti Bohu, proti jeho vôli jedno s druhým. A vtedy Boh povedal, ja vám vydám do rúk toto mesto. To mesto bolo veľmi dobre ohradené múrmi, mestskými múrmi, ktoré boli veľmi pevné a bolo prakticky nereálne ho dobiť. A Boh rozhodol, toto mesto padne, ale vy to urobíte konkrétnym spôsobom a dal im návod. Vy v priebehu 7 dní budete obchádzať toto mesto. Počas 6 dní, jedenkrát do dňa, v tichosti ho obídete, bude počuť akurát trúby, na ktoré budú vlastne hrať, alebo tak, budú vyzávať zvuk skrze trúby kňazi. A tak počas 6 dní raz obišli prakticky v tichosti. A potom v ten 7. deň obišli to mesto 7-krát. Pričom 6-krát ho obchádzali v tichosti a na 7-krát vydali bojový pokrik. Plus trúbili na tieto trúby. A v tom okamihu sa prejavila Božia moc a múry Jericha padli. No a odvtedy vlastne touto udalosťou zo Starého zákona sa inšpirovalo veľké množstvo svätých aj kresťanov a vieme veľmi dobre, že keď robíme práve tým istým spôsobom, to znamená počas 6 dní napríklad obídeme námestie jedenkrát s tým cieľom, že chceme, aby padli tieto múry Jericha, to znamená neprávosti, ktoré tu rozšíruje František I. a s ním spriaznení kardináli biskupy, nech by ich bolo koľkokoľvek, to je jedno, aby na všetko to satánske zlo jednoducho bolo zničené. Tak sa obchádza najprv to námestie napríklad, poviem príklad, buď staromestské alebo Václavské námestie sa obíde počas 6 dní každý deň raz a potom na 7. deň 7-krát sa obíde. 6-krát v tichosti a 7-krát už so spevom kresťanským. No a práve tam je tá živá viera v moc živého Boha, ktorý ničí také múry Jericha, vybudované múry neprávosti, ako ich vybudoval Jorge Maria Bergoglio vo vnútri katolíckej cirkvi. Tak možno, že by k tomu niečo dodal biskup Metod. Je by snad prakticky, že ano, naši věřící každý den obchází buď to své náměstí, vesnice města, nebo chrám s tou vírou, aby v té vesnici, v tom městě, v Česku, v tom chrámě, ale především vlastně ty můry neprávosti, ty stěny neprávosti v církvi, které jsou se budují skrze Bergoglia, ty kardinály, ty sekty, prostě bergoliánské, aby padly. Takže každý den obcházejí jednou a v neděli 7-krát a to posedme se zpěvem. A tak jsme to všem jako napsali a o to je vyzvali k takové té modlitbě víry.
Potom je to tak, všechno to je napsané na našich webových stránkách. Možná, kdybyste byli takový, jak by ochotní se na to podívat, je to tam i z videí velmi pěkno vysvětlené, ukázané. A potom jsme se prakticky, když je ukončený té synody o synodalitě, kdy vlastně má se stát církev plně satanská, už chtějí vyhnat Ducha Svatého, zničit prakticky liturgii, udělat úplně to, co udělat církev satanskou, ne Ježíšovou. Tak my budeme to 29. v neděli, 29.10. v neděli v 1 hodinu na Staroměstském náměstí. 7x budeme obcházet Staroměstské náměstí a po 7. se zpěvem. Všechny tam srdečně zveme, a tu jsou třeba i pravoslavní, katolíci, protestanté, všem těm, kteří leží na srdci vlastně spása lidí a Boží zákon. A to, aby prostě ďábel nezvítězil, jak to vidíme, že nezvítězil tak i v té fyzické oblasti, aby prostě nebylo, aby jenom jakoby vítězi, ale aby jsme prosadili ten boží plán spásy, aby prostě jsme zachránili i církev před zničením i svět nakonec, protože to bude mít hluboký dopad i na svět, na politiku, na může nastat úplně celosvětová katastrofa kvůli tomu, protože když církev plně se řekne Krista, tak potom už ďábel nebude mít žádnou vlastně překážku. Takže plně všechny srdečně zveme v neděli 29.10. v 1 hodinu odpoledne na Staroměstské náměstí, kde budeme společně, budeme průvod, budeme chodit sbírou 7x, aby ty stěny toho Jericha, ty demonické stěny, demonické prostě ty hradby postavené touto sektou bergoliánskou, aby padly, aby nastalo prostě obrácení pokání v církvi, ve všech církvích, aby prostě my máme takovou, jak by ještě prosbu speciální, aby tím novým papežem pravověrným jsem stal ten arcibiskup Vigano, aby se našlo prostě aspoň desítky prostě kardinálů, stovky biskupů nebo desítky biskupů, kteří by se oddělili od toho sektáře Bergolia, a aby nastalo takové probuzení nejen v církevní oblasti, ale také potom i celosvětové oblasti, a my věříme, že tím potom i ty války, i to zlo, které se tak rozšířilo, prakticky se sníží na minimum. Takže toto bych chtěl odpovědět. Takže jenom, aby to bylo úplně jasné, ta akce Jericho je pořádané Bergoliem. Ne, proti Bergoliovi. Proti Bergoliovi. 29.10. ve 13 hodin na Staroměstském náměstí. Abych to rozuměl, akci Jericho jste vyhlásili vy, páni biskupové. Ano, ano. Tak to, aby to bylo úplně jasné. Jasně. Takže je to akce byzantského katolického patriarchátu. Takže kdo můžete, tak tam běžte a pomožte tou duchovní silou. Duchovní zlikvidovat hradby, zloby, násilí a toho všeho, co se děje teďka. Aby to bylo úplně jasné, jsem se ptal. Víš. Ano, já jenom poznamenám, že jsem viděla teď video z Vatikánu, kde se konal, doslova to byl cirkus, tam vystupovali nějací akrobati a při takové moderní hudbě se tam tancovalo. A na tom pódiu mezi těmi artisty seděl Bergoglio s výrazem jako dokonáno jest, tak už jsem zničil tu katolickou církev, tak tam seděl, pak si podával s těmi herci ruku a obecenstvo, tam byli nějaký duchovní a to tak tleskali. Já jsem zůstala úplně, já jsem se říkala, se musím pokřižovat, protože to bylo něco tak strašného. To je naprostý zmar, to je opravdu likvidace katolické církve. A nejlépe by bylo vůbec křesťanství, ale oni nedošáhnou tak daleko na východ, ale je to něco děsného. Oni tam, ti, co tam poskakovali, tak mi připomínali klasické středověké šašky. Jo, byli podobně oblečení, teda spíš neoblečení,
a šaškovali tam. Já se na to koukal očima v podstatě člověka, který není zainteresován, a i tak se mi to znalo nechutné. No bylo to nechutné. A pro křesťana, pro věřícího, to muselo být opravdu tak na to pokřižování, jak si říkala Soňo. Strašný. Mám tady další SMSku. Dobrý večer. Chci se zeptat otců biskupů, mám tady otázku, proč se mohou zabíjet zvířata? Teď jsem to přeložila do češtiny, protože to napsal posluchač ze Slovenska. Tak jak už jsme asi říkali o tom, že Bůh člověku dal nesmrtelnou duši. My jsme osoba, lidská osoba, máme svědomí, a zvířata jsou prakticky takovým dokonalým strojem božím, který svědomí nemají. Oni jsou dáni lidem, Bůh jim řekl, k poživě, k tomu, jistě nemají se trápit, nemají se zbytečně trápit, zbytečně zabíjet, ale jsou dané k lidem k tomu, aby jim sloužili i tak, i jídlem, i teda i masem. Takže my můžeme zabíjet zvíře pro poživu, protože to zvíře si neuvědomuje to, co my lidé, že já umírám. Ono i bolest prožívá jinak, i také prostě je to dokonalý stroj, jaký dneska je, zítra není. Když to člověk je stvořen na obraz a podobu Boží, má v sobě svědomí, má nesmrtelnou duši, je to osoba, proto člověka se zabít nemůže a zvíře může. Asi tak. Ano. Tak máme tady telefonát, takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Já vás zdravím ve svobodném rádiu, Jura Zhané, a pozdravil bych i otce biskupy a měl bych na ně jednu otázku. Ano, prosím. Známý přijel z Izraele a říkal, že situace v Izraeli je úplně jiná, než je našimi mainstreamovými prostředky předkládána. A je tam právě hlavní problém mezi těmi ortodoxními Židy a křesťany, kdy oni, ty ortodoxní Židé, nejenom, že se nesnáší s Mohamedány, ale hlavně se také nesnáší s křesťany. A ty ortodoxní Židé teďka získali obrovskou moc, nebo dosti velkou moc i ve vládě izraelské, a oni, ty ortodoxní Židé, se nechávají živit obyčejnými Izraelci, kdy oni tvrdí, že jsou nadlidé, nemusí pracovat, rodí se jim jenom děti a prostě tady těmi křesťany a všemi ostatními pohrdají. Takže bych se chtěl zeptat otců biskupů, jestli to zlo nevychází, tady to celosvětové globalistické zlo nevychází právě od nich. A to se vztahuje i na druhou světovou válku, kdy v podstatě už vznikala tady ta globalistická moc a podporovali nějakým způsobem Hitlera. Jo, pak vlastně obětovali vlastně židovské obyvatelstvo holokaustem. Jo, a chtěl bych, a v podstatě se to vztahuje i na Ukrajinu, kdy si myslím, že Zelenský není vůbec Slovan, protože takhle se Slovan nemůže chovat vlastním lidem a nemůže posílat do války mladé lidi, aby jich tam bylo už 500 000 po smrti. Prostě bych chtěl tady tu otázku vysvětlit od otců biskupu. Mm-hmm. Jinak poslouchám tento pořad velice výborně, velice výborné názory. Děkujeme za dotaz. Děkuji. Ano, děkujeme moc krát. Budu poslouchat v rádiu. Mm-hmm. Naslyšenou. Tak který z vás, pánové, začne? Já bych teda, než se rozmyslíte, tak já bych k tomu dodal něco z té politiky.
ortodoxní židové, nebo ortodoxní židi, to jsou ty s těmi copánky po stranách, tak ty skutečně nejsou v Izraeli povinností pracovat, ale dostávají příděly pravidelné, v podstatě sociální dávky. Jsou tam hýčkáni. A jsou tam hýčkáni. Oni nemusí ani do armády? Nemusí do armády, přesně tak. V Izraeli je povinná vojenská služba pro muže i pro ženy. Křesťanů tam je málo. Většinou jsou to umírnění židé, ale tyhle ti ortodoxní, ty trvají na přesně znění toho Talmudu a té Tóry. Takže ti tam jsou opravdu velmi jako velmi extremisticky, až extremisticky bigotní. Jo? Takže ti obyčejní lidé je nemají rádi moc, protože říkají, tak já musím pracovat a oni nemusí pracovat, já je živím. My to tady máme podobně s našimi jinými spoluobčany, kteří nemusí pracovat a my taky musíme živit. Tak, pánové, prosím. Tak, já si myslím, že treba brát tvrdou realitu, a to je, že pre tých ortodoxných židov, alebo aj iných druhov židov, všetci, ktorí sú nežidia a vlastne nie sú židovského náboženstva, tak sú tzv. Gojím. No a oni nimi reálne pohrdajú. A teraz, čo všetko dokážu urobiť voči gojím, myslím, že o tom dostatočne svedčí história a stačí brať reálne fakty. A teraz zoberme si, ale takisto aj moslimovia majú kategóriu ľudí, ktorých nazývajú káfirovia. To sú všetci, ktorí sú nemuslimovia. A vieme veľmi dobre, aký majú postoj voči káfirom. Kým Ježiš netvorí takéto kategórie, áno, sú ľudia, ktorí sa nazývajú neveriaci. To znamená, to je len pre konštatovanie faktu. Ten človek je neveriaci. No kresťan nemá právo voči nemu robiť veci, ktoré napríklad židia alebo moslimovia bežne môžu robiť. Prečo? Pretože Boh túži, aby každý človek sa obrátil, aby uveril, aby bol spasený. No a tu sú tie náboženské korene aj v tej nenávisti, aj v tom všetkom, čo sa deje. A možno tak skrátke z mojej strany, a k tomu asi zrejme viacej dodá biskup Metodej. Ja myslím, že táto otázka je všem jasná a že my bychom sa nemuseli tomu tak už nejak vyjadřovať. Však ten posluchač to nejak pekne vysvetlil. Ono to je i prostěji, i složitěji současně. Jsou tu i ty světové elity, mezi nimi jsou určitě nějaké proudy. Je to těžko k nám tak vysvětlitelné. Písmo říká vůbec o tomto národě, který nepřijal Ježíše a zabil ho, že je to synagoga Satanova. Ale z druhé strany apoštol Pavel říká, že při konci světa se obrátí jeho bratři židovstva, že přijmou Ježíše a že to bude vlastně prakticky vzkříšení z mrtvých, že to bude vlastně takové vítězství boží. Takže my se na ně musíme dívat tak teďka my je nemáme za nepřítele, oni nás mají za nepřátele. No a my se za ně modlíme, jak to psal apoštol Pavel, aby se jednou obrátili a byli spaseni. Dobře. Více bych k tomu nemluvil. Děkujeme pěkně. A já tady mám další SMSku. Dobrý večer. Chcela bychom se opýtat otcou biskupou, prečo se ľudia boja smrti. Velmi pěkně děkujem za vašu reláciu. Takže prosím. Tak snad asi proto, že když člověk nevěří Ježíšovi, nevěří Bohu, tak pro něho smrt je konec všeho.
A proto se přirozeně bojí, protože končí všechno. Ale realitou je taková věc, že nic nekončí. Smrti vlastně všechno začíná. Akorát mohou se lidé bát také smrti, protože oni ví, že po smrti budou zavrženi. Že oni odmítali Ježíše a že už ho oni nechtějí přijat. Už je ten démon tak spoutal. Kdežto naopak ti lidé, kteří znají Ježíše, kteří ho přijali a mají ho rádi, tak oni se možná mají jako takovou vnitřní, tak jak třeba závodník na startu, sportovec, toto já znám osobně, tak má strach, dokud se nevystřelí a potom se běží a potom mu strach není. Ale tak mají jakou takovou jakby obavu, takovou trému, ale smrti jak takové se nebojí, protože jdou domů. Já to povím tak po dětsky, kdy jdou k tatínkovi, k mamince, k Bohu, k Paní Marii, vrátí se k domu a tam jim bude dobře, celou věčnost. Oni ví, že jsou třeba nemocní, hříšní, ale oni dělají pokání, oni ty hříchy vyznávají, prosí odpuštění a proto mají jistotu, že po smrti je Bůh přijme k sobě. Kdežto ti, kteří tuto jistotu nemají, anebo oni neví, ti přirozeně se bojí smrti. Asi tak možná biskup Timotej lépe to vysvětlí. Myslím, že nie. Že jediný, kto zbavil strachu zo smrti, je Kristus sám. Pretože ako ukazujú apoštoli, že Kristus prvý prešiel i tým životom tu na zemi, ale smrťou a vstal z mŕtvych. A tí, ktorí veria v Krista, sú povolaní, aby prešli presne tým istým. Prejdú smrťou, ale potom prejdú vlastne tým z mŕtvych staním. To znamená, vstanú do nového života. Teraz to zmŕtvych stanie má duchovný charakter u človeka, ktorý sa obrátil a uveril v Krista, pretože povstal k novému životu. Ale potom pri druhom príchode nášho pána Ježiša Krista to bude reálne. To znamená, obdržíme telo, ktoré bude podobné Kristovmu zmŕtvych stalému telu. A to je naša viera, naša nádej, naša radosť. Preto sa človek v takomto prípade nebojí tej smrti, pretože vie, že to sú len dvere, ktoré sa otvoria, ale aj zavrú. A za nimi čaká živý Boh. Ja děkuji. Mám tady další SMS-ku. Chvála Kristu, zdravím vás všechny do studia. Můj dotaz zní, pokud bych nebyla věřící, ale když bych volala před smrtí k Ježíši, budu spasená? Děkuji, posluchačka z Moravy. Děkujeme za dotaz. Tak samozřejmě, pán písmo říká, každý, kdo bude vzývat jméno páně, rozumí se s vírou, bude spasen. Já bych ale doporučil té posluchačce, ona prakticky už je věřící, aby se nechala pokřtít, protože přece jenom písmo říká, kdo uvěří a dá se pokřtít. Takže pokud má ještě čas a možnost, tak buď na nás se obrátí, anebo když nemá nějak, tak může poprosit třeba i svoji kamarádku, aby prostě může klidně na ní vylet tu vodu, nebo se může ponořit do vody třeba v jezeře nebo v řece a aby s vírou řekla, já tě křtím, třeba Jano, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. No a tak je člověk, když to dělá s vírou, když to ten druhý člověk ho takto pokřtí, tak se spojí s Kristem. Od této chvíle žije v něm Ježíš a on v Ježíši, my jsme spojeni s ním, jsme nové stvoření, máme život věčný, pokud jsme to udělali upřímně, dětsky a pokud litujeme své hříchy. No a samozřejmě, když potom člověk umírá a vzývá jméno Ježíšovo, prosí ho o záchranu a volá to jméno Ježíš, Ježíši, tak není možné, aby nezachránil, protože on nám to přísahal, že pokud ho budeme volat v hodinu smrti, on přijde, odpustí nám hříchy a vezme nás k sobě do nebe. Ano, hezky jste to řekl, pane biskupe. Já k tomu snad dodám jenom tolik, že opravdu smrt patří k životu a ten pocit hrůzy z toho, že tady nebudete,
vlastně tím, že máte kam odejít, máte jít ke komu, tak usnadňuje všechno. Ten strach vás vlastně neprovází. Takže asi tak ode mne, jak já to cítím. Pánové, my jsme se dostali do finále dnešního pořadu a já jsem vás chtěla moc poprosit o požehnání pro všechny naše posluchače, kteří na to čekají také. A samozřejmě i pro lidi dobré vůle, o které jsme tady mluvili. Bez dobré vůle je pak těžké najít východisko ze situací, do kterých se dostáváme všichni. Takže já přeji všem, aby tu dobrou vůli cítili a poprosím vás, abyste lidem dobré vůle požehnali. A také samozřejmě ještě myslím na ty oběti satanských válek, ať už probíhají v Evropě na východě nebo na Blízkém východě, na ty lidi, obyčejné lidi, kteří jsou vystavováni takovýmto šíleným situacím, kdy jim zabíjejí příbuzné děti a oni musí žít dál. Takže poprosím vás i o požehnání pro tyto lidi. Děkuji předem. Myslím, že dneska má požehnávat biskup Metody. Dobře. Ano, ano, je to tak. Pane Ježíši, my se na tebe společně obracíme spolu s biskupem Timotejem ve víře, v jednotě s otcem patriarchou, s našimi posluchači, především s panem Vladimírem, Soňou, Martinem a celému rádiu, které slouží tobě a dobru. Prosíme tě spolu s panou Marií, pane Ježíši, abys nám všem odpustil hříchy, abys uzdravil každého z nás na duši, na duchu i na těle. Abys nás ochránil od ducha smrti, od ďábla. Abys každému z nás dal věčný život. Společně tě prosíme za Ukrajinu, za ty umírající, za ty zajaté sirotky, vdovy. Prosíme, aby tam nastal mír. Prosíme, aby také si dal vítězství nad tou berguliánskou sektou a našli se kardinálové, biskupové, kněží a laici, kteří se postaví za tebe a obnoví a bude vzkříšena církev. Prosíme za náš český, moravský i slovenský národ. Prosíme za to duchovní vzkříšení. Prosíme za každého člověka, který nás teďka poslouchá, za jeho rodinu, za jeho děti. Ať Pane Ježíši přijde pokoj, mír, spása a zdraví do každého z nás. A to ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkujeme. Já jsem tady byla vypnutá, takže děkuji mnohokrát za požehnání a za pěkný večer s vámi, pánové biskupové. Vždycky je to zajímavé a vždycky je to potřebné. A myslím, že i lidé, i naši posluchači to tak cítí také. Protože nejenom chlebem jest člověk živ. Takže já děkuji mnohokrát a těším se zase příště na náš další pořad, který bude o 6. přikázání. Vladimíre, prosím. Já se s vámi taky chci rozloučit, paní biskupové, a poděkovat vám za vaši moudrost. Protože víra je jedna záležitost, ale jak vidíme na mnohých vysokých prelátech, tak je potřeba i moudrost. Moudrost a pokora. A já si vážím lidí, kteří žijí, pracují tak, co hlásají. A to jste právě vy.
Tak za to vám děkuji a přeji vám do další práce hodně a hodně úspěchů a všeho dobrého. Já děkuji Bohu za vás. Prosím, pánové biskupové, máte slovo. Tak já bych som snad len na záver všetkým nám aj poslucháčom zaprial len jednu. Aby sme milovali ten život, ktorý nám dal Boh, ktorý nám zveril. Aby sme milovali život, ktorý Boh dal našim rodičom, bratom, sestrám, tí, ktorí žijú v rodine, manželovi, manželke. Aby sme si ho cenili ako dar, ktorý je darom zvýsosti za všetkých okolností. No a nech Boh na nás vyleje svoje štiedre a hojné požehnanie. Aby sme mu verili, dôverovali, aby v nás bol Boží život v plnosti. Ďakujem Bohu za vás všetkých, za pána Vladimíra, Soniu, za Martina a všetkých spolupracovníkov a prirodzene za poslucháčov. No a prajem prirodzene na závere požehnanú dobrú noc. Dobrou noc vám oběma. Ještě pan biskup. Já vím. Metoděj. Tak já také děkuji za to, že jsem mohl být s vámi, že jsme mohli mít jedno srdce, jednu duši s našimi posluchači, jedno ducha. Vám, pane Vladimíre i Soňo, za všechno, co děláte Martinovi, vám musíme vydat takové svědectví. Vždycky, když k vám přijedeme, tak ten čas to uběhne velmi rychle, i 6 hodin třeba, že nám je u vás velmi dobře, že si rozumíme a ještě vás chceme pochválit za to, že velmi dobře vaříte. Děkuji moc. Děkujeme. Sonia. Je to z lásky, tak děkuji. Ale máte, pane biskupe, naprostou pravdu, protože Sonia je opravdu skvělá kuchařka. Já věřím ráda, to dělám, všechno, co dělám, tak dělám ráda. A za to děkuji i Bohu, že mě dal takovýhle přístup k životu. Takže děkujeme mnohokrát ještě jednou a vážení a milí posluchači, loučíme se s vámi a těšíme se zase brzy příště. Naslyšenou. Takže paní biskupe, dobrou noc. Vážení posluchači, také vám přeji já krásnou, klidnou, dobrou noc a mám pro vás jednu informaci, kterou musím říct. Na rozdíl od jiných pátků, tak zítra můžete poslouchat Studio Beta živě se Zdeňkem Chytrou, který tady u nás bude ve studiu a budeme se bavit o velmi zajímavých, ale i varujících věcech. Takže zítra o 19 hodin. A já úplně na závěr bych ještě připomněla tu událost, která se bude konat 29.10. ve 13.00. Bude to akce Jericho. Pořádá tuto akci Byzantský katolický patriarchát na Staroměstském náměstí v Praze. Se můžete vidět s biskupy. Tak to je ode mě taková pozvánka nakonec. Těšíme se zase brzy. Naschledanou. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělými pány biskupy Metodějem a Timotejem. Od mikrofonu se s vámi loučí taky Soňa Zikmundová i já. A přejeme vám, ať se vám další pořady dnešní i příští týden Svobodného rádia líbí. S pánem Bohem.